Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a na mých stránkách www.ilearnczech.com najdete kromě těchhle videolekcí taky různá interaktivní cvičení a hry, takže doporučuji, abyste se tam šli podívat. Dneska spolu budeme mluvit o tom, jak se starat o nějakého domácího mazlíčka, ale konkrétně budu říkat, co potřebujete, když máte psa. Takže uvidíte a uslyšíte slovní zásobu, různá užitečná slova, která potřebujete, když chcete mluvit o psovi. Takže první, co asi uděláte, když chcete mít doma psa, tak si toho psa pořídíte. Pořídit si psa, pořídit si kočku, pořídit si koho co, to znamená jako koupit si ho, ale možná ho dostanete taky zadarmo. Prostě ho nějakým způsobem dostat. No a když potom psa máte doma, tak můžete říct, že máte psa, ale taky můžete říct, že chováte psa. Takže chováte nějaké zvíře. Chovat můžete taky například prasata, slepice. V podstatě to znamená mít ta zvířata doma nebo u domu a starat se o ně. Někdy chováme zvíře, protože ho máme rádi, je to náš mazlíček, ale někdy chováme zvířata proto, že z nich máme nějaký užitek. Například od slepic máme vejce. Jak už jsem řekla, musíme se o zvířata starat. Starat se o koho co? O psa. Co to znamená starat se o zvíře? To znamená dělat to, co to zvíře k životu potřebuje. Dávat mu jídlo, chodit s ním možná ven, aby to zvíře mělo nějaké místo na spaní, dávat mu vodu a tak dále. Starat se nemusíte jenom o zvířata. Slovo starat se můžete taky použít, když mluvíte o lidech. Můžete se starat o dítě, můžete se starat o někoho, kdo je nemocný, nebo se můžete starat taky o dům a o květiny. Když chcete, aby jim bylo dobře. Musíte krmit psa. To znamená, musíte mu dát jídlo, nebo u zvířat používáme slovo žrádlo. Takže dávat psovi žrádlo. Krmit koho co? Krmit můžete taky zvíře, nebo můžete krmit člověka, který nemůže jíst sám. A dávat psovi žrádlo konkrétně, když dáváme psovi jíst, tak co mu můžeme dát? Tak můžeme mu dát nějaké krmivo nebo krmení. A krmivo může být suché, to jsou granule, anebo mokré, to můžou být nějaké konzervy, anebo se tomu taky říká kapsičky. To je
vlastně ta nádoba nebo to balení, ve kterém je masíčko, nějaká taková směs pro vaše zvíře. Samozřejmě jsou ještě jiné přístupy, možná dáváte psovi syrové maso nebo kosti. A nebo nevím, čím ho ještě můžete krmit. Takže krmit psa něčím. A když mu dáváte krmivo, nebo taky když mu dáváte vodu, tak to dáváte asi do misky. Takže váš pes má svoji misku nebo 2 misky. Další důležitá věc, kterou musíte dělat, když máte psa, je venčit psa. A venčit psa to znamená chodit s ním ven, chodit s ním na procházku. A když chodíte se psem ven, potřebujete pravděpodobně několik věcí. Potřebujete vodítko, na kterém toho psa vedete, aby ten pes neutekl. Takže riziko je, že pes by vám mohl venku utéct. Takže aby vám neutekl, tak ho vedete na vodítku. Možná ale rádi necháte psa běhat bez vodítka, takzvaně na volno. V takovém případě by ale podle zákona, jestli se nepletu, v Česku měl mít pes náhubek, nebo se taky říká košík. To je něco, co má pes na hubě, na nose a na tlamě, aby nemohl někoho kousnout nebo pokousat. Když pes kousne někoho cizího, je to docela problém. A když má náhubek, tak nikoho nepokouše. Ještě jsem zapomněla, že kromě vodítka tady potřebujete taky obojek. Takže napíšu plus obojek. Obojek je to, co má pes kolem krku. A na tom krku taky může mít psí známku. Na psí známce je možná napsáno jeho jméno a taky nějaký kontakt, váš telefon nebo adresa. Kdyby vám pes utekl, tak aby ho ten, kdo ho najde, mohl vrátit, aby vás mohl kontaktovat. Když jdete se psem ven, tak co tam pes dělá? Pes venku čůrá, sloveso je čůrat, a kaká. Kakat. Tak on chodí, jestli máte psa, ne fenu, například já mám psa, a on chodí od stromu ke stromu a čůrá. Nebo taky se říká, že značkuje svoje teritorium. No, čůrat může, ale když kaká, tak po něm musíte uklízet. Po psovi musíte uklízet. A co po něm uklízíte? Tak uklízíte po něm
bobky a nebo hovínka, když to řeknu tak ne moc hrubě. A na to potřebujete asi nějaký pytlík, sáček. Seberete to hovínko do pytlíku a pytlík potom vyhodíte do koše. Taky musíte v České republice svého psa nahlásit. Nahlásit ho musíte na radnici nebo na městském úřadě a musíte za něj zaplatit poplatek. Každý rok musíte za psa platit poplatek. Taky, když chodíte se psem mezi lidi, nebo když chcete, aby váš pes byl zdravý, tak byste měli pravidelně brát psa k veterináři. K doktorovi pro zvířata. Váš veterinář psa zkontroluje a čas od času pravidelně musíte psa taky nechat očkovat. To znamená, že pes dostane vakcinaci, aby nebyl nemocný a taky, kdyby někoho pokousal, tak aby nebyl ten člověk nemocný, aby nechytil od psa nějakou infekci. Samozřejmě, že váš pejsek taky v dnešní době dostává u veterináře čip, identifikační čip, díky kterému potom, když váš pejsek uteče, můžou veterináři nebo policie zjistit, čí ten pes je. A myslím, že bez čipu dnes taky nemůžete cestovat se psem do zahraničí. Váš pejsek bude mít svůj vlastní cestovní pas. A v tom pasu bude číslo jeho čipu. Co ještě musíte dělat? Jak ještě se musíte starat o psa? Tak váš pejsek, hlavně když je malý, když je to ještě štěně, tak si chce hrát. Hodně si chce hrát. Takže si musíte se psem hrát. Hrát si se psem. Můžete si s ním hrát vy, ale můžete mu taky pořídit nějaké hračky a pes si potom hraje sám. Zábavná aktivita, kterou mají psi rádi, je, že vám nosí míček. Vy psovi ten míček házíte míček do dálky a on vám ho potom přinese zpátky. Taky se tomu říká aport, že pejsek aportuje. Ale je třeba psa naučit aportovat a je třeba ho naučit také jiné věci. Takže svého psa musíte trénovat neboli cvičit, aby nebyl divoký, aby vás poslouchal. Pes by měl být poslušný, měl by poslouchat svého pána, aby nebyl nebezpečný. To, co ho učíte, to se jmenuje povely. A takové základní povely
jsou ke mně, když chcete, aby pes přišel k vám, on je od vás daleko, a vy zakřičíte ke mně. No, někdy lidé taky křičí pojď sem. Ale to není tak dobrý povel. Takže ke mně nebo další, co psovi říkáte, je sedni, nebo lehni, nebo čekej, zůstaň, a nebo například ne, nesmíš. A nebo někdy taky můžete říkat fuj. Co ještě umí náš pes? A ještě můžete naučit psa, aby vám podával jednu tlapku. To je zábavné, to není asi tak nutné. A potom řeknete pac a on vám zvedne jednu tlapku. Je to jako, že vás o něco poprosí anebo poděkuje. Tak, to jsou povely. A co ještě pes potřebuje? Tak doma pro psa asi potřebujete nějaký pelech, nebo se říká pelíšek. To je místo, kde pes bude spát. Může to být nějaký polštář, nebo to může být matrace, nevím. A nebo pes může taky spát v boudě, v psí boudě. To je takový normálně dřevěný domeček. A obvykle mají psi boudu, když jsou na zahradě. A občas potřebujete psa nechat doma. Nechat ho doma samotného. A taky k tomu je třeba psa trénovat, aby si na to zvykl. Protože hlavně když je pes malý, tak chce být pořád s vámi. A když jste pryč, tak ten pes je nešťastný a může štěká, nebo může nešťastně kňučet, on kňučí, anebo může taky vyjít, vyje. A všechny ty zvuky potom můžou být problém. To všechno může vadit sousedům, může to obtěžovat sousedy, takový hluk. A sousedi si potom na vašeho psa můžou stěžovat. A můžete mít kvůli tomu problémy. Takže stěžovat si na psa, na to, že štěká nebo moc kňučí a vyje, když vy jste pryč, když nejste doma. Štěkat znamená tedy dělat hav hav, kňučet, to je něco takového. A vyjít, to znamená dělat jako to je něco, co dělají třeba vlci. Když máte se psem takové problémy nebo když musíte jet někam nadlouho, tak můžete poprosit někoho, aby vám psa pohlídal. To znamená, někdo bude vašeho psa hlídat. Bude s ním doma ve vašem bytě, nebo ten pes bude v jeho bytě a bude s ním chodit na procházku, bude mu dávat nažrat a podobně. No a ještě něco málo řeknu o hygieně. Se psem může být ten problém, že když psa nemyjete a on běhá někde venku, tak může po nějakém čase smrdět. Když je špinavý, tak smrdí. A proto musíte psa
koupat, musíte ho mít. A možná na to máte nějaký speciální šampon pro psy. To ale není všechno. Hlavně jestli váš pes má dlouhé chlupy, musíte jeho srst česat. Takže musíte vyčesávat chlupy hlavně, když se jeho srst mění. Kromě toho byste taky měli psovi čistit uši nebo kontrolovat jeho uši. A taky je třeba psovi kontrolovat drápy. Na tlapkách má drápy a musíte mu je někdy stříhat. Takže stříhat drápky. Možná to nemůžete dělat sami, možná to musí dělat veterinář, ale musíte na to dávat pozor. Protože když má pes moc dlouhé drápky, tak to pro něj může být nepříjemné. A ještě jsem zapomněla, že asi vždycky, když přijdete z vycházky, tak musíte psovi utírat tlapky, utírat tlapy, aby byly čisté. Tak a to už bude skoro všechno. Jaký problém ještě může být se psem? Váš pejsek může doma dělat nepořádek, takže nejenom venku, ale i doma po něm pravděpodobně musíte uklízet. Zvíře potřebuje nějaký prostor, potřebuje svoje místo. Musí mít někde pelíšek, musí mít někde misky a taky asi potřebuje místo na to, aby si mohlo někde hrát. Takže když chcete mít doma psa, musíte na tohle všechno myslet. Můžeme tedy říct, že se psem můžou být starosti. A tady je význam trochu jiný, ale příbuzný k tomu starat se. Takže starat se o někoho, to znamená, jak už jsem řekla, dělat to, co potřebuje, aby mu bylo dobře. A starosti to jsou jako problémy, se psem jsou problémy, nebo pes vám dělá nebo přidělává starosti. A mít starosti, to znamená jako přemýšlet, co budu dělat, co musím udělat a být trochu ve stresu. Ale zároveň vám pes přináší radost. Nebo starat se o psa, trávit se psem čas je radost. Chodíte se psem na vycházky, hrajete si se psem, ale další, co ještě můžete dělat, samozřejmě nejenom psovi, ale taky kočce, je hladit. Hladit psa, to znamená takhle rukou jezdit po jeho srsti, po jeho uších, hlavě nebo hřbetu. Tak když pes udělal něco dobře, nebo když mu chcete ukázat, že ho máte rádi, tak ho hladíte. A někteří psy, některá zvířata a taky děti a lidé se rádi mazlí. Mazlit se
se psem. A když se psem mazlíte, tak ho hladíte, možná ho taky drbete, třeba ho drbete na bříšku nebo za krkem, to mají psi rádi, ale taky ho můžete objímat. To všichni psi moc rádi nemají. Ale možná, že ten váš to mít rád bude. Takže co je důležité je, že pes vám dělá společnost. To znamená, je s vámi. Nejste sami. Protože, jak určitě víte, pes je nejlepší přítel člověka. A ještě je jedna taková důležitá fráze, důležité slovíčko, když chcete mluvit o psovi, a to je, že pes je věrný. A můžeme potom říkat i o nějakých lidech, že jsou věrní jako pes. Takže věrný. Tak myslím, že to bylo hodně slovíček, která můžete použít, když chcete mluvit o tom, co děláte se svým pejskem. A nebo když například chcete napsat text, nebo musíte napsat esej nebo dopis o tom, jak se starat o zvířata, nebo co dobrého a špatného vám starost o zvířata přináší, jaké jsou výhody a nevýhody domácích mazlíčků. Sice jsem mluvila o psovi, ale věřím, že slova, která jsem vám tady napsala, budou užitečná, i když budete chtít mluvit nebo psát o jiných zvířatech. Také doufám, že to pro vás bylo užitečné. Jestli ano, tak prosím dejte like, přihlaste se k odběru mého kanálu, sdílejte videa, která se vám líbí s vašimi kamarády a můžete si také něco koupit na mých stránkách na www.janaslav.cz. No a co nás čeká příště? Příště se podíváme na to, jaké zvuky zvířata dělají. To znamená, jaká slovesa můžeme použít, když chceme mluvit o zvířatech a jejich hlasech. Jak zvířata mluví. Tak jo, mějte se moc hezky, krásný den.